Tak, zdravím se po delší době. Dneska budeme stát u plotny, nebudeme stát u jírny, a to z toho důvodu, že bych chtěl splnit to, co jsem kdysi slíbil a nedodržel, a to je to, že jsem vám slíbil ukázat, jak vařím rýži, nebo rýži spisovně. Tuhle tu věc jsem se naučil už kdysi dávno. Buď se můžete rýže vařit tak, že připravím ten základ, který vám tady ukážu, a bude se dodělávat v troubě, ale naprosto stejný postup je tak, že se zase začátek udělám stejně a zbytek se udělá normálně dovaří v peřinách. Už jste to možná někdy slyšeli, je to výhoda v tom, že máte jistotu, že rýži nespálíte, že ji prostě budete mít úplně přesně tak, jak by měla být. Takže mám to tady tak nějak trošičku nachystaný, takový je trošičku zmatek v tom, ale já se v tom vyznám a hned vám budu povídat, co a jak. Takže já tu rýži budu dneska dodělávat v troubě, takže troubu zapnu, nechám ji běžet tak, aby se prostě vyhřála. Mezitím tady začnu, nebo zapnu si teplo na hrnec, v kterém tu rýži budeme dělat, a dám do ní trošičku sádla. Jo, jenom tak, aby jsme mohli orestovat rýži. Tak. Slyšel jsem, nebo viděl jsem, že někdo dává máslo. Já bych to nedělal, protože máslo se snadno může připálit, a i když my to nebudeme dělat dlouho, ale to sádlo si myslím, že je daleko lepší. Takže počkám, až se mi to rozehřeje, a budu na tom sádle restovat rýži. Mám odměřené množství jeden hrneček. Jo. To samé mám odměřenou tadyhle vodu. A je to, jsou to dva hrnečky, to znamená jeden hrneček rýže, dva hrnečky vody. Já tu vodu teď tadyhle vyleju do toho, do konvičky, doufám, že to nevyleju na zem. Takže radši nad tím. Tak. Ani nebylo potřeba. A dám si tu vodu vařit. A jakmile bude vařená voda, tak vlastně tak se mi všechno ostatní jakoby od toho odvíjí, že ten postup, jaký budu dělat, jo. Takže troubu jsem zapnul před chviličkou, teď se dal vařit vodu, sádlo mám rozehřátý, dám, vysypu rýži. Jo, není to žádná rýže ve varných sáčcích, prostě klasická rýže. A tu na tom sádle budu restovat. Jo. Dám si potom ten plamínek jakoby menší, aby jsme to opravdu nespálili. Tak. A já zároveň, než se mi začne vařit voda, i tu rýži osolím. Protože nechci solit vodu tadyhle v konvici, dělám to tadyhle. Je to úplně jedno, kde to bude. Protože tak jako tak všechno se bude dělat v jednom. Jo? Tak. Takhle prostě budu míchat a čekat, až se mi uvaří voda. Takže, voda mi začíná vařit. A to je signál k tomu, abych tu vodu vylil do té vorestované rejže. Hned mi to začne takhle krásně bublat. Lehce promíchnu. Přiklopím pokličkou, troubu vypínám a do té trouby vyhřátý ten hrnec strčí. Tak. A teď vlastně se o nic nestarám. Jo, nemusím se bát, už jsem viděl, jak někdo vaří rýži, že s ní furt míchám, na samou odspoda připaluje, že jo. Už jsme viděli, takže takhle ne, bude se to dělat samo, jo, bez jakýhokoliv rizika spáleniny. Takže v troubě, která je vyhřátá, tu jsem teď vypnul, a za 25 minut máme hotovo. 25 minut za náma, jdem se na to vrknout. Tak, podívejte.
Jo? Takhle to krásně vypadá. Všechna voda se ztratila. A ještě je dobrý malinko tu rýži nechat, jakoby, jak se říká, vypářit. Trošku ji probrat a ona se z toho ta pára ještě dostane ven. Jo? A je hotová. Je to hotový. A ještě vám chci ukázat, jak by se dechala dobře nabírat na talíř, aby si dělali hezký kopičky. Samozřejmě každá hospodinka to zná, ale obávám se, že třeba, protože na moje videa sleduje hodně jakoby lajků nebo těch, kteří se snaží něco naučit, tak aby se vám udělala hezká kopička na talíři, tak je třeba tu nabíračku namočit. Stačí jenom prostě takhle dát do studené vody, nabrat, jo, umáčknout a ono se to krásně potom z toho půjde takhle vyklopit. Jo? Takže tímhle způsobem se nechá udělat krásná kopička. Takže já věřím, že se vám video líbilo, nebo hlavně teda, že bylo užitečný, to je důležitý. Jinak chtěl jsem poděkovat těm, kteří mi poslali prostřednictvím, nevím, jak to nazvat, já se v tom až tolik nevyznám, ale nějaký to SDky, penízky o Vánocích, moc si toho vážím. Konkrétnímu člověkovi poděkovat nemůžu, protože se mi tam neukáže, kdo mi to poslal. Nicméně za to moc děkuju, doufám, že ten, kdo to poslal, nebo ti, kteří to poslali, takže se dívají, aspoň tím způsobem si vysechnou moje poděkování. Pokud by se přidalo víc lidí, budu jedině rád. Plánuju, ne teď, to říkám na rovinu, ne teď, protože to stojí víc peněz, tak plánuju nakoupit nějakou lepší techniku, co se týká natáčení a jestli tam občas někdo stěžuje na zvuk, i když já s tím problém nemám ve svém počítači, všechno mám v cajku, nebudu se s někým dohadovat, jestli to je jeho chyba nebo moje, já vím, že to mám v pořádku, ale nicméně i tak tyhle ty peníze, které jste mi poslali, tak ty jdou stranou a ty se budou potom dávat na lepší techniku pro vás, abyste měli ty videa hezčí. Jo? Takže tolik, aby jsem ten rest, který jsem měl z minula, splnil a tu rýži se vám ukázal, jak dělám já. Jinak, co se týká toho, jak jsem říkal v úvodu, že se nechá ta rýže dodělat v peřinách, tak je to vlastně ten samý princip. Jo? Zase naleju vroucí vodu na orestovanou rýži, dám pokolici, strčím to do peřin, přikryju a za půl hodinky vyndám a je to vlastně úplně stejný. Jo? Takže ještě jednou děkuju všem, když budete chtít následovat a ty lidi, kteří mi poslali penízky, budu velice rád. Je to jak pro mě, tak i pro vás a u dalšího videa se budu těšit. Mějte se fajn.